co je to strava? Co strava ovlivňuje? Já jsem vybral něco, co je pro mě jako velmi důležitý. Slyšeli jste pojem střevní mikroflora nebo střevní mikrobiom? Čím ho ovlivňujeme nejvíc? Myšlením, tím, co jíme. Stresem, tréninkem. Trénink rovná se prozánětlivý stav, který výrazně ovlivňuje kvalitu mýho střevního mikrobiomu. Ale co vám chci říct? Vemte si, my máme 2 kg střevního mikrobiomu tady. Tam je 100x víc genetické informace než v celém našem těle. Víte, kde vzniká serotonin, hormon štěstí? Ve střevě. 400x víc nervových spojů jde ze střeva do mozku, než naopak. V dnešní době se takhle začínají léčit třeba Alzheimerovy choroby a různé onemocnění. Je to nepoznaná oblast, ale je naprosto jednoznačná. Já tím, že děláme krevní testy, DNA testy, tak vidím obrovské výsledky s tím, když se šáhne do toho střevního mikrobiomu. Mimo jiné jídlem a chemií. Vitamin B12 je velmi důležitý v rámci krvetvorby. Pokud mi chybí B12, tak žensky třeba jsou chudokrevní, sportovci to mají skoro všichni. Víte, kdy se syntetizuje B12? Ve střevě. Odkud jdou pocity? Když jste třeba nervózní, když jste před zkouškou. Kde to cítíte nejvíc? Tady. Jo, v dnešní době spousta studií, které jednoznačně prokazují to, že to střevo je druhým mozkem. Co bych vám třeba teď radil v zimě, co dávám takřka všem sportovcům, ať mají každý den. Kysaný zelí, mimo jiné, kimči, je to úplně jedno, ale fermentovaný jídla jako takový vám zvyšují hladinu střevního mikrobiomu, zkvalitňují poměrně výrazně. Mimo jiné, 95% neurotransmitérů, který ovlivňují kvalitu a rychlost nervového přenosu, moji náladu, tak 95% neurotransmiterů, kde vzniká? Ve střevním mikrobiomu. Proto střevo je základ zdraví. Tečka.